No, tak hodnotit se mě to rozhodně nemůže dobře. Prohráli jsme jako každá prohra. Mě samotného i asi kluky mrzí. Byl to můj takový sen vlastně udělat takovou šňuru 4 zápasů, vlastně odjet s výhrou domů. Bylo by to přece jenom trošku příjemnější. Bohužel se tak nestalo. Myslím si, že soupeř ukázal dneska svou kvalitu. Myslím si, že dvě třetiny byly lepší. Myslím si, že, nebo jsem rád za to, že ve třetí třetině jsme to nevzdali a bojovali jsme do konce, no, ale bohužel. No tak při tom stavu 4-0 už jsem si říkal vlastně, že nemůžu nic ztratit. Snažil jsem se do toho jít stále naplno a vlastně jsem za to rád, že to nakonec tak skončilo a že se mě ten přístup k tomu tak vyplatil, no. Já musím říct, že jsem naprosto spokojený. Jak s klukama v kabině, tak se zázemím jsem velice překvapený, jak to ve Znojmě funguje a těším se jenom na tu sezónu a doufám, že bude úspěšná. Očekávání, no tak hlavně já si myslím, že by mě ta soutěž mohla vyhovovat. Jsem opačný gard, jsem vysoký golman i tím stylem, jakým chytám. Doufám, že mě to sedne. Abych řekl pravdu, tak jsem to moc nesledoval, viděl jsem asi 2 zápasy. Viděl jsem z Vídní a viděl jsem se Salzburkem, jo, tak Patrik už naznačoval, my jsme oba tady mladí golmani a já fakt musím říct, že jsem za to rád, že k sobě máme blízko tím, že jsme vlastně oba mladí a já si ho nemůžu vynachválit, on je srandista, všechno, jako zatím úplně v pohodě.